Budějovičtí, a nejen vy, všichni příchodší ze širokého i úzkého, dalekého i blízkého okolí. Vítáme vás zde, ve slavutném městě Bučovice, při připomínce slavné události. 3, 7, 3. Magické to číslo. Přesně tolik let uplynulo od slavné události, jež měla svoji stinou, ale i tu slavnostnější stránku. O tom vám poví váš milý pan starosta Jiří Hora. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy, pánové, milé děti, občané Bučovic i návštěvníci. Dnes si připomínáme téměř, jak bylo řečeno, téměř 400 let od události, kdy v rámci 30leté války, která tehdy zuřila v Evropě, dorazil i do Bučovic oddíl asi 500 švédských žoldnéřů, kteří velkou část našeho města vydrancovali a pokusili se dobýt zámek. Tam ale naši obránci, hrstka vojáků, knížecího služebnictva, úředníků a myslivců, zámek ubránili a Švédové museli ze ztrátou asi poloviny mužů odtáhnout z Bučovic pryč. Dnes máme příležitost připomenout si naše předky, hrdiny, kteří takhle zámek ubránili a zároveň nahlédnout do života našich předků před téměř 400 lety. Nenechte si udělat příležitost tedy podívat se na bitvu, která proběhne ve 3 hodiny, anebo se podívat do vojenského ležení. Já vám přeju, abyste si dnešní den užili, abychom zahnali Švédy, ale aby nás nezahnal déšť. Takže krásný den vám všem.